Právě stojím v jednom holešovickém ateliéru a pozoruju poměrně bizarní výjev. Přede mnou stojí postava obvázaná filmovou páskou a tou postavou je herec Matouš Ruml. Velká část veřejnosti si ve spojení s Matoušem představí puberťáka Lexu ze seriálu Comeback. Přiznám se, že i pro mě to byla první silná asociace. Přitom Matouš už se dávno věnuje jiným věcem. V soukromí je táta 2 dětí a loni dostal cenu Thálie pro nejlepšího divadelního herce do 33 let. Abych zjistil, co se tu děje a jak se dostal Lexa k focení pro nadaci, chvíli jsme si povídali. No, Lexa se tam nedostala, asi ani nikdy nedostane, páč. Je to debil, ale Lexa je zapsaný ve mně i v lidech velmi hluboko. Oni lidi mají furt pocit, že se Comeback vysílá a že se jako furt točí, protože to furt opakujou nějak a podobně, ale on už se asi 5 let netočí a já té práce dělám jako spousta jiný. V divadle mám jako nespočetný, takže já nemám pocit, že bych hrál jenom Lexu, ale v těch lidech jsem tak jako zapsaný, ale vůbec mi to nevadí. Naopak, ne. Teď mě to jako naopak vyhovuje, že vlastně je to takový feedback pro mě, že to jako bylo dobrý, to bylo úspěšný a že lidi to měli rádi, což je super. Bavili jsme se taky o českém dabingu. Situace je taková, že se herci, kteří chtějí, aby dabing za něco stál, snaží zajistit takové podmínky, aby se mohl dělat poctivě. Reakce zadavatelů je však chladná. Pochopil jsem já z těch studií nebo i z těch zadatelů, že tam ta chuť do toho to dělat dobře moc jako není. A mně se musím přiznat, že ten dabing poslední jako dobu vlastně moc jako nebavil ani. Právě probíhající focení se týká nadačního fondu Priorita. Ten byl založen s cílem podporovat neziskové organizace v jejich PR aktivitách, zejména v mediální oblasti. Mimo to ale také podporuje výrobu speciálních forem dabingu pro neslyšící a nevidomé. Filmy s audiopopisem, nebo chcete-li komentované filmy, jsou ty filmy, ke kterým je přidána další zvuková stopa toho, co se na obraze zrovna děje. No takže když mě přišla nabídka na dabing pro nevidomí tak mě to najednou nadchlo, že jsem si říkal, ano, tohle mě jako herce zajímá, protože fakt musím vytvořit ten hlas jako celou postavu. Tam člověk musí slyšet tu emoci, takže já jako herec musím jako vidět to, jaká emoce se odehrává a fakt si to přehrát do toho, aby ten hlas to jako fungoval. Což mě vlastně hrozně zajímá a to je situace, kdyby mě jako začal ten dabing bavit. Na Matouše Rumla se můžete momentálně zajít podívat do divadla v Celetné či divadla v Mladé Boleslavi. A také právě dotočil pohádku Princezna a písař, která poběží o Vánocích v televizích. Pro rádio Aplaus Matěj Hry se mnou.